Dneska se podíváme opět na další video z vaření World of Warcraft a dneska se podíváme na jedno velice jednoduché jídlo, které se dělá spíš jako takový předkrm a řekněme, že já si ten předkrm udělám tak, jak to bývá zvykem u nás v reálném životě. Nejdřív bych ještě chtěl říct, dneska neukážu svůj obličej, mám úplně ošklivý exém v obličeji, nechci se moc ukazovat, potřebujeme na to mouku. Sejna, kypřící prášek, sůl a nějaké to mléko. Jako první musíme smíchat všechny suché ingredience a patří tam dva hrnky té polodrubé mouky, dvě lžičky tohohle prášku do pečiva, to vyjde zhruba na jeden ten pytlíček, jednu lžičku soli a to asi vezmu jenom od oka, nechci to mít úplně slaný. A ještě potom postupně přilévat mléko. Takže já jdu nejdříve na tu mouku. To bude zhruba asi tohle. Zhruba takhle tam dáme. Teď tam dáme celý ten kypřící prášek. Jak jsem říkal, dvě lžičky vyjdou zhruba na celý obsah pytliku. Samozřejmě zhruba, jo, to berme to taky tak na oka, ono taky záleží hodně na tom, kolik tam dáte mouky. A tu sůl. Nevím, jak moc dobře to vidíte, zhruba takovýhle obsah mléka na obsah toho našeho těsta, které si připravujeme. A jdeme to teda nachystat. Mléka bude 3/4, takže teda 3/4, sorry, jsem se spletl. A budeme postupně míchat a dokud nám to nevytvoří takové to nemoc lepkavé těsto, jasný? Tak jsme opět tady lidi, teď si z tohohle těsta uděláme přibližně 8 kousků a rozválíme je na placky. Mezitím jsem si dal ještě vařit olej, na kterém to budeme smažit. Takže teď jdeme na ty placky. Takže já jsem se tady mezi tím začal smažit ty placky, jak vidíte, vytvoří to takovej trošku řízek. I když to řízek není, je to prostě taková chlebová placka, to nevím, jestli se mi to podaří ukopit tak, aby to bylo vidět. Jo, takže s obou stran to musí vypadat nějak takhle a takhle budeme pokračovat úplně u všech chlebových placek nebo langošů, které si děláme dneska, jo? Tak jdeme pokračovat a za chvíli ukážu, jak jsou hotové, ano? Já jsem ještě mezi tím tady udělal další placku a teďko dělám další, tady nějakou třetí asi. A ještě jich mám 5 před sebou. Vy teda musíte každou chvíli chodit kontrolovat tyhle placky, protože oni se během malé chvilky, třeba během 10 až 15 vteřin, hrozně rychle zhnědnou. A pokud to chcete mít takhle do zlatova, tak musíte to fakt každou vteřinu kontrolovat. Já ty kotudu zkontrolovat a uvidíme, jestli to zhnědlo. A hele, nezhnědlo, krásně to zezlátlo, takže teďko jenom tady necháme a za chvilku se opět uvidíme, až budu mít všechno hotový. Vy teda každou chvíli kontrolujte a bude to OK. Jo? Zatím.